A jedem, jo? Tak řekni něco vtipného. Já jsem prosím vás dneska sima. A dneska vám tady budeme natočit, že tady jezdíme na kole. Samozřejmě bez startu. Jo, vždycky jak s brýlema, tyjo. Vytáhneš brýle a je po sluníčku. Vytáhneš mobil a je po krásné cestě. Já tam nekříkat jenom slova, já tam chci být vidět. Jestli ty gestička tvoje, ty. Představ se pořádně. Červená, kde je? Tak Rovně. ještě jednou. Rovně. Já jsem prosím vás dneska simáku. Mám 12 let a chtěla bych vám něco říct. Bacha, překážka. Už zase. Překážka. Padlý strom. Das is not good. Uvidíme, jak si s tím otoč poradí. Náš báby to dá. Bude to velká vychytávka. Mobil zůstane v V poriadku. úkové